Čau, já jsem Toby, dneska jsem tady na ulici a ukážu vám nějaké 3-4 triky, abyste věděli, že i na ulici se dá na kole zabavit. Tak jo, skok z dolán a teď vám ukážu super drift. Ještě, že mám chrániče. Pokus číslo 2, snad to nedopadne jako u minulýho pokusu. Já jsem říkal super drift, to byl takový super drift. Teď už nám chybí jenom třetí trik a to je výlíčko, tak jdu na to. Tak jo, tohle už je konec a zatím čau.